lidi, tady se blížíme fakultě nemocnici Bohunice, kde jsem tady naposledy točil video, jak jsem tady byl za Honzou. Tady v tom tabáku lidi si kupoval tabák, když jsem tady s ním byl a točil jsem ho, tak to bylo u tady toho tabáku. Takže my jdeme vlastně teďka do nemocnice. Nebudu prozrazovat za kým, uvidíte sami. A jo, ty seš tam. Já jsem to šel ekologicky zlikvidovat. Jo. Máme vstup pro veřejnost. A já jsem tady byl pozdějc a jenom to tady bylo otevřený, když jsem mi vesel ty věci. Ano, to je na věci, když neseš věci. Ale to oni věděli hovno, tyjo. Já jsem moje prošel a nikdo mě nekontroloval nic. To je to ti, když jenom neseš věci, já to ti jsem pustil. Že mě pustili za ně až na pokoj. Bez problému, a to už bylo kolem 8. Je vidíte, tady to máte. Fakultní nemocnici. Kdo tady ležel nebo chodí, tak ví. Tady jsme tady na tady jsme přece byli za toto, když No já jsem tady naposledy byl v listu v říjnu, myslím, 22. Ne, to jsme tady byli, to si pamatuju, já měla ty potíže. Jo, a to jsme chodili z druhé strany. Já vím. A já jsem tady zrovna, v této části jsem byl, na podzim 22. Nebo v září to bylo, kurní, v říjnu, přesný datum už nevím, ale mám to na YouTube, takže. No a tady jsem šel takhle, ano. Když jsem s ním měl ten sraz tady a viděl jsem ho, on stál tyjo, u toho koše, ano. A tam seděl na tém kameňu a tam volal si s Michalem, přesně tady. A tady jsme potom šli sem a tady jsme si sedli a tady jsem ho začal točit. Na té lavičce. To je legendární kámen. Takže tady on seděl a tady si vyvolával s Michalem. Jo, a tady ještě 10 minut do něho čeká, než on si to odvolal. No, jo, tak to bylo přímo tady. Ten byl, my měli dotáhnout na Stránskou. My jsme ho měli dotáhnout. No a potom jsme šli vlastně od těch laviček jsme šli tudyma. A sedli jsme si, ti to hnedka řeknu, kde jsme si sedli, to co bylo, jo, tady, tady jsem to točil taky, takže jsme seděli tady přímo na tom místě, to tady v té době nebylo ještě tady ten květináč. Ale tady přímo jsme seděli, pak jsme se přesunovali ještě dál, tam do parčíku a seděli jsme ještě v tom parku tam. Takže to je paráda. Takže jako mazec. Tak se mi to tak vybavovalo, jak jsem sem šel, víš? Jasný. Takže a tady jdeme sem. Jdeme rodit. Hemato-onkolická klinika, si jo. Ale jim, že dělají novou psi. Že dělají. Tam je psychiatrie. Ano. Tam
ty dvě budovy. Vím, no. Opravujou. To zase bude ten výtah. Dveře se zavěl. Kabina jede nahoru. Jo, já můžu udělat toho. Jo. Jo, pamatuješ ten kartom. No. Já to bylo v tom. Ve Vaňkovce, no to bylo. Jo, jo, já vím. Jak jsem do toho zrcala. Tady jsem nikdy nebyl. No, já tady byl, když tady ležel na to, tak jsem se všel zle dva i zem. Ale už je dlouho. Ne, to je Eva. Jo, to jsou Eva Kováčky. Výtahy pro penzu, no hojdo. Však tu rýma, ten jezdí. No, už to začíná. Ježiš, to je tady nějaký UFO. Ježiš. No, my jdeme do 7. patra. Ti lidi, pamatujete si legendárním Romanův? To je horor, ty, jak jsem to říkal, ne? Jo, jo, ano, horor. Říkal jsi. Au, píči, já. Mě to trefilo, nebo jo, jsi? Já jsem se trefil do boka. A, jsme tady. Jsem se trefil do vlastního boka. Takže tady jsem. Lidička už tady nemůže se dočkat. No. Jak trvalo, tak já jsem nespěchal, tak včera tady byl zbytečně brzo. Ahoj. Fuj, to je smrad. Na sebe. No. Pojď. Tak. Tak jak ti je? Na tobě. Co? No, je dobře, konečně. No, tak to je dobře. No. Byla tady dneska nějaká vizita ráno. Tak to je vždycky. A to ti řekli. Nic, jsou na umření, mě tady brzo nebude smít. Ne, mě píš zajímá, jak tady budeš ještě dlouho, protože... A do pokoje jsme mohli být tady venku. To jsme mohli být venku. Tady někoho mají. To jdeme ven. Dobrý den. Ano. Ještě já si to taky vezmu ten nás. Já jsem nemůžu dělat. Nasaďte si ty roušky. Takže včera mi neřekl, říkám, víš, tam mají ještě dokonce někoho, jo, tak... to tam nejde mít. Tam mají, tam mají celou tu. Mají celou rodinu. Mě to zajímalo konečně, to bylo hrozně, já jsem no, se podělala na nervy včera. Mě zajímalo, jak to ještě budeš dlouho. Dneska tady určitě cvu. Co? Vítala tady taky něco určitě budu. No tak jasně, jak je víkend, to je logický, třeba, ale... A pokud už je ti dobře, tak by tě v pondělí mohli pustit. Tak prosím, můžeš si sednout. A nebo na zem. To je krásný, já se budu kochat výhledem. Ježiši, máte nějaký rozbitky, co tady děláš? Kdo ví, no pravdě, kdo ví, no, to radši nechci. A vše se jedla? Jo, jenom polívku, ale... A dobrý, ne? A nebyla ani osolena. A neudělalo ti to na žaludek nic? Ne, nic. No tak tu hadicu ti asi nakonec dělat ani nebudou. Já jsem měla potom sračku, ale jen dobrý. No tak jasně, tady když nic nejíš, tak to bude sračku. No tak co ty, co novýho? Tyhle nic. Já tu nic. No to by mělo být furt novýho. Tak nevím, máš nějakou ženskou. Ne, nemám. Ne, já mám chlapa, představ si to. Co to
Já vím. A dva už. Tak to by mě zajímalo koho. Buď to skvařila. Ježiš, zase. Jíba se normálně. A co ty jsi jedl dneska? Ne, byli v kampusu, jsme tady byli, jsme šli od tam. Co jsi zdával dobrýho? No, sýr, že tam... Nevím, co si mám dát. Ale nakonstatovali jsme to, nakonstatoval jsem, že ten sýr byl lepší, když jsme ten kabel s tím Milanem, s těma hranolkama. Je to byla naprostá hrůza. To bylo hrozné. Určitě. Tak a teďka mi řekni teda, co je a které. Co ti ta vidětní něco musela říct dneska? Nic. Že už mě to nebudou dávat, tyto pačky, že mě to budou dávat v práškách. No. Takže tu hadicu to oni asi dělat nebudou. Ne, to nebudou asi dělat. Že víš, mě to... budou dávat dneska už pomalu něco na jídlo. A víš, že se teoreticky, když to bude dobře, tak tě v pondělí asi pustí už. Jo, ale zítra asi ještě. No tak zítra ne, protože oni nepropouští o víkende. Já bych řekl. Uvidíme. Zítra tady bude, teda v pondělí tady bude ten doktor, co mě... Jsme sem kapříšky, tamten. Máš dobrý pyžamo. Jo, já vím, to je nejlepší moda. Já vím. Můžeš si ho vyzkoušet. Ne, díky. Jsi mi donesl tepláky a tričko a nevzala ne, si to. Ne, protože to smrdí, a kdyby se na to pes vysral. Bylo to jakýsi hnědý. A nebo se na to vysral ty? No dovol. Chopina už, jak jsi přišel tam, vítal tě, nebo tam zase něco sežral? Už nesežral nic. Škoda, mohla být sranda. Nebylo tam nic, co by sežral. Měl jsem tam něco nechat na stole. Možná třeba byli právě u Malchu si sednout, večeru. No. Na kofolu a jsme to viděli, jakou tam mají, ano, takovou, mají kofol, jsme se zrozili. Ano, to jako to fakt, to byla hrůza. Co? Jako tak 41 korun. 41 korun. Tak jenom jednu jsme říkali a jdeme. Ty. Nějaký předražený, ne? No. A ještě tam byli nějací jiní lidi, takže jako tam vůbec, jako tam byli sami čerým, tam jako nikdo normální a ještě když jsi něco chtěla, tak jsi musela chodit go kínku. No, úplně. Úplně je to tam... Já jsem se chtěl, chtěl najet někde, protože říkám, co si mám dát, nechcelo se mi toto. Tam dělat bordel zase nebo to, tak říkám, co si někde dám, a tam se nedalo nic dát. Měl si vzít kapsu od psa. Tak jsem nakonec skončil u kebabu zase, protože jsem... Jednu, dvě, takhle to zamíchat, jak to udělal ledvina s těstovina, mám maso zamíchat. Až na to, že ledvina, a jo, musíš těst jako normální konzervy. Vložil si těstoviny, hodil do toho konzervu, zamíchal to. Počkej, zapomínáš, to zásadní věc, ty si tam zapomněl, co on tam dával. Zelí si tam dával. Ale tak to mohlo být dobrý. Tak mám tady negativní test, tak nemůžu. Nepotřebuju ty hlavy, tady jdou. Roman má pozitivní test. Ne, já nejsem, já mám očkování. Já nemám očkování na blbost. No já bych něco řekl, ale radši budu mlčet. Vyměníme si to, tebe tam položím na tu postel, kde spím já, zůstaneš tam a řekneš, že je vlastně... Mě být ráda, ale že tě to přešlo, že to bude jenom podrážděný ten žaludek z toho zvracení. A já půjdu pinkovně. A je otázka, jak dlouho to zase vydrží. To je jako to. Tak oni třeba nechají nějaký, víš co, oni třeba napíšou nějaký lék na ten žaludek, víš? To si myslím, že jí napíšou něco na začátek nějaký léky a bude brát léky na to. A
a jako dietu ještě dostaneš. To každopádně. Budu jak si nám tvrdý rohlíky a k tomu vodu, ne? Ne, čaj, když budeš hodná. Fuj, ještě k tomu nějaký bylinkový. Jo, hermankovej. Ne, díky tomu vůbec. Hermankovej čaj a suchý rohlík. Rovnou kopřivovej čaj, tak. Ne, ona by měla hodně prej, že je doporučená kyselina listová, že prej na to je. To je ve špenátu, to je špenát, zelí, kapusta, tady tohle. Nechceš udělat někdy zase zelí? To bude záležet na tom, co oni ti tady dají, jako nějaký instrukce, já nevím. A na to se. No to nebudeš, nebo tady budeš každou chvíli. To tady budu aj tak. Já potřebuji taky jiný práce, než chodit za toho někde do špitálu. Jseš manžel, tak za mnou. Já musím to auto začít dělat. No, bez toho auta to je katastrofa. Tak jsi nemusel dneska chodit, no. Já říkám, že kdybyste měla být každou chvíli v té nemocnici. Ježiši, já vím. Já nemyslím teď. A to mě teda chtěli dávat ještě dvě ty kapačky v noci. Kolem desáté. No, ty jsi jich měla hodně, ne? Jo, včera jsem jich měla... Já nevím, asi sedm. Dohromady. No vše, to jsem říkal. No to musí být celá rozkapaná, různě. A tady tohle. Už mě to šlo na nervy. Já jsem mi říkala, že už mě to urychleně sundá, že už to nedávám. S tím v ruce napíchli, ještě jsem s tím měla spat. Tak když zjistili, že už se přestala zvracet, že už je to dobrý, tak to sundali. Ne, tak mě to tam chtěli právě, že nechat. No tak jaká nevýhodou to je, že když ti to sundá a museli by ti to znovu dávat, tak ti to zase budou muset píchat. To mě nevadí. Ale já jsem se chtěla normálně vyspat konečně. Tak jsem se nic nevyspala, když tam znovu to dětství. No, to ti bude doma řvat taky. Jo, to počítej. A potom začneš řvat ještě ty, ne? To se připrav tak ve dvě ráno, začneš řvat a bude řvat až do rána, až do sedmí třeba. Ne, dobrý. Penou se připraví a bude ho hlídat, to děcko. To je hlídací pes, víš co? Jo, ho zakousne. Aby to děcko dřív nezakouslo jeho, nebo mu nezlomilo nohu, nebo něco. A tak by mu úplně chodil, takhle jenom se plazil po dvou, víš co. Vzadu by to měl celý rozmámaný a nemohl by chodit, musel by chodit jenom po předních nohách. Tak co nám tím povíš? Já nic. Chceš si to? Natočila jsi z pohled? Jo, ty mráčky. Ne, jako tam na věznicu. No, tady byli ti vězni, řekni. Jo, to tam byli, to jsem ti neříkal. To tam, ne. jak jsem tam sněbil na tom, na té chýrdě, tak tam by přijela normálně vězenská ta služba a vezli vězně v poutech normálně na vyšetření. Jo, to byl masakr, jako nějaký román. Ale to je zvlášť. Ježiši. Bylo jich tam aspoň pět těch vězeňských, jako... Jo. Jak tam kolem něho stáli, že? No, ty jako masakr, jako. Hlavně, že měl na sobě pouta. Tak musel mít na sobě pouta, to byl nějaký určitě... To byl nějaký vrah, možná, aby doví, co to bylo, tyjo. Jak jsem šla kolem nich, úplně tak... To byla možná tam z toho. No, jasně. Já si říkala, kurva, on se na mě nějak dívá, nechce mě nahoru zabít. Nebo zastřelit. Já ten dík je napřed násilím, ale potom by tě zabil. No, tak dík teda. Máte výhled, tam máte věznici. Výhled. Co tam je krásného? Věc. Jo, tam jde to. Jo, tam vidím, tam je vdáce skládka. Já chodím hlídat. Jo? Jo, tam...
On má taky takový nepřehlednutelný kopec. Ty myslíš tam? Vepředu? Jo. Tak tam máš Tužan, a to je kousek od Tužan. Včera tady byla i vrtulník. No tak někoho asi vážným. Ježiši. No a to je, tam máš Tužan, a to je tam to. Dneska spal do půje a s tím týhle. No tak co bys chtěl? Já jsem spala do 7. Pak Pavel otroval, že potřebuje jít ven, koupit si tabák, toto. No jasně, to měla rovnou říkat, že si musí koupit zásoby chlasti. A donesl nějaký mop s nějakýma, to někdo zase našel, jo. Ježišmarja, tohle vyhodí takový sračky. Jsem se ho ptal, jestli neví, jak tam budou dlouho, ne? Řekl, někam je neví. Ne? Tak aspoň, že už ti to přešlo. To je důležité. Za co ten žaludek taky měl dělat, že ty 3 týdny nebo 4 si zvracela každý den. To už se možná mělo řešit dřív. To, že zvracím, na to by mě nic stejně neřekli. Museli by tě nevyšetření, nebo by ti napsali nějaké léky. Na ten žaludek. A mohl zase funkčinit kávu. Ty můžeš? Jo. To ti řekli, že kafe už můžeš, jo? Já můžu pít. A kafe? A prostě z toho, že mi to neřekli, ty, co ty můžeš jíst, ty ho ti nic kupovat, za ti nebudu. No a co ti udělá tady blbý a budeš tady další týden? No to tady budu týden, jo. Radši ne. O, radši ti kupovat teďka nebudu. Můžeš si tam nebudu. Dělat doma pánskou jízdu. Ten už je dáš Pavlovi, aby neotravoval a s klukama se to tam rozbalíte. Pořádně. Pořádný zásoby chlastů. Víš, Evička je taková, že mluví, že jí dobře, víš? To já vím. Už by já vím. To a najednou bum. Já to tady pozoruji. Víš, a já to riskovat nebudu. Zatím ne. Tak bude mět pěkně, rohlík a vodu. No a třetí seru, třetí vyliju na hlavu. A pak potom bude blíz a zase se bude u toho rohlík úplně zlodou, klepat. Rohlík, jo? Jo, ne, potom budeš jíst všechno, najednou budeš ti všechno jíst, pak se ti udělá blbě a budeš se tam zase klepat na zahradě úplně zase. Víš co, radši na mě nemus. A budou ti plaskat žilky v oku a... Jak to bylo předtím. To mě bolí furt to oko. Tak ti tady můžu ještě poslat na oční. Ježi, zase někam na to ti kašlu. Stačilo mě to rychmesnika přišli v ten den. A ještě k tomu kcalo. Jen tak kcalo, no. Pro mě to bylo nejhorší, já jsem se musel trmácet několikrát. Ty. Kolik bylo? 1 hodina? Nebo... Jo, jsem mu to vykládal, 1 hodina. Jo, mě to říkal. A o půl 6 jsme byli tady až na vrchu. Prvě od jedné jste přišli a o půl 6, že nebo všet šla sem. Jo, klasika. Jo, to si pamatuju taky, když jsem šel. Když jsem šel tady vedle do ty Zormanů na oční, tam taky nebyli na 11. nebo toto a teďka furt 1 hodina, 2 hodiny a nic a doktor měl operaci, tak od 11. nás vzal asi o 5. Já měl jí operaci, takže že se nemohl dojít. No,
tam si to bylo hrozný, prosím tě. Ta baba tam furt něco mrmlá. Víš, jak to bude vypadat, když má u sebe dítě a ještě to tam hřovat. Mě třeba zabilo to kojení včera, jak zašla kojit to mimino, tyjo, já jsem se na to nemohl ani dívat, tyjo, by to bylo nechutné. To máš blbý, já to taky tak budu. Ale tak u tebe mě to ani nebude, ale u cizí ženy se na to dívá přímo, jak tam má vystrčenou kozu a ještě to druhá jí lezla i během. Některý ženský kojí v šalině. Já se na to mám dívat. Jo, to jsem viděl. To jsem viděl, jak baba chodila v šalíně. No, já jsem to taky jednou viděla. Nějaká cigánka to byla. Tak žena leží v nemocnici s dětskem, už je to vyprcla. Kdo ona? A ona je na obilňáku. Žena? Jo. Ona tam furt je, jo. To už je tam ale pár týden aspoň. A na Bohunice řekla, že Bohunice z toho zahubno. Že tam je to lepší. To je obilňa patří pod Bohunice. Takže to je úplně to je odloučený pracoviště, takže to je úplně jedno. Obilňa patří, to je spádová, to patří tady pod Bohunice. Hele, to přeslo mě něco připomíná, neměli jsme ho doma takový pojemný. Ne, vy jste měli tam toho. Takový jsme neměli. Ale měli jsme nějaký takový hnědý. Ale takový. To bylo jiný.